Unikátní přehlídka kombinovaných textilních technik z celého světa. To nejlepší ze světové i české tvorby. Více než 600 prací od klasického patchworku až po autorské art quilty. Největší nabídka šicích strojů, látek a dalších materiálů pro tvoření. Užijte si 3 dny plné inspirace, kreativity a workshopů. Výstava PPM Quilt Show Brno od 21. do 23. dubna na brněnském výstavišti.